Ke třetímu videu Zeptej se Spartana jsme si pozvali Láďu Krejčího, který se teď umístil s 19. České republiky na mistrovství Evropy na krásném druhém místě. Tak rovnou začneme s otázkami. Chci se zeptat, jak vidíš šanci dostat se ve Spartě do A týmu, nebo spíš se prosadit do základní sestavy? Tak tady ta otázka je taková těžká, no. Záleží to jenom na mě, jak budu pracovat v tréninkách, jak budu pracovat na sobě. A já si myslím, že když na sobě budu pracovat, snažit se, makat, dřít, tak určitě šanci mám a doufám, že ji dostanu. Ale samozřejmě je to hodně na trenérech, který to ovlivní. Filip se ptá, jaký jsi měl pocity, když jste dostali ve finále mistrovství Evropy od Španělů ten první gól, což vlastně bylo 5 minut před koncem a byli jste k tomu zlatu hodně blízko. Tak první pocit byl, řekl jsem si, jako, že se nic neděje, že vyrovnali na 1-1, ještě je 5 minut do konce a pak když tak bude prodloužení a tam to ještě můžeme otočit a vyhrát ten zápas, strhnout to na svou stranu, takže nezmatkoval jsem a doufal jsem, že ještě to dotáhneme do vítězného konce. A ten tvůj výkon v tom finále byl hodně dobrý, vlastně si dal první si dal a druhý si připravil. A tak jak jsi byl spokojený se svým vlastním výkonem? Tak byl jsem spokojený, ale samozřejmě, jak mi říká už táta odmala, mohlo to být lepší, ale určitě na to měl zásluhu celý tým, protože jsme hráli jako tým výborně a pak, že jsem dal gól a na jeden přihrál, to bylo vyústění toho, že jsme hráli opravdu dobře jako celý mančaft. Vojta se ptá, jaký máš vysněný auto? Tak vysněný auto mám Maserati Gran Turismo, to je můj sen, to je láska, to je nádherný auto. A jakýho máš oblíbenýho filmového hrdinu nebo nějaký film? Film? Asi Jáchyme hodě do stroje, český film, to je asi můj nejoblíbenější film. A pak se tě ptá Filip, jakýho hraješ sportovního manažera, jestli vůbec něco takového hraješ? Já hraju akorát FIFU na Xboxu, jinak nic jiného, žádného manažera, nic. A co třeba trávíš, jak trávíš čas na soustředění, když máte chvíli volno, tak jestli právě jsi jeden z těch hráčů, kteří strávají celý ty volné chvíle u toho Xboxu nebo PlayStationa, nebo spíš jestli jakoby ležíš v posteli a snažíš se nabrat nějaký síly? Tak já bych řekl, že jsem spíš ten hráč, co leží u Xboxu a hrajeme nějaký hry, nebo vymýšlíme různé věci s klukama, ale samozřejmě taky si odpočineme, taky musíme odpočívat, to je jasný, ale samozřejmě někdy už je to dlouhý, tak aby jsme se nenudili, tak právě hrajeme Xbox nebo občas karty. Další otázka přišla, jestli sleduješ svůj fanklub na Facebooku, jak jsi s ním spokojený? Tak určitě ho sleduju a jsem s ním spokojený moc, jsem rád, že tohle vůbec někdo dělá a moc si toho vážím. Další otázka přišla, jakou máš vysněnou ligu, nebo kam by si se chtěl v budoucnosti podívat, nebo s kým by si chtěl zahrát? Tak já mám vysněných lig víc, kde bych si chtěl zahrát. Jsou to 3, španělská, německá a anglická. Tyhle ty 3 ligy si myslím, že jsou nejlepší na světě a v jedný z nich bych si chtěl určitě jednou zahrát. Honza se ptá, komu fandíš ve Formuli 1? Tak ve Formuli 1 fandím už od malá Schumacherovi. Pavlínka se ptá, kolik vážíš kilo a jestli s tím nemáš třeba občas problémy ve fotbale. Tak to už je takový můj problém od malá, vážím 63 kilo a tady tu otázku slýchám dost často, jestli s tím nemám problém, a tak já myslím, že s tím problém nemám. Myslím si, že ne. Každý má tu stavbu těla jinou a já ji mám takovouhle a snažím se s tím nějak vyrovnat. Tomáš se ptá na tvoje tetování, že jsi následoval vlastně většinu asi spoluhráčů ze Sparty a taky jsi si jednou pořídil, tak proč právě svatýho Václava na koni? Tak já už jsem chtěl tetování strašně dlouho a tady to tetování se mi líbilo, je to takovej patriotismus, líbí se mi to, jakože to je symbol Čech a právě proto jsem si to dal, protože já jsem hrdý na to, že jsem Čech a líbí se mi to. Vašek se ptá, jestli jsi už odmala chodil na zápasy Sparty, pravidelně nějak. Už jsem chodil, od malinka jsem chodil na zápasy Sparty, ať když tady hrála Sparta Ligu mistrů, nebo i na domácí zápasy, tak jsme chodili s klukama, na každý domácí zápas vlastně jsme chodili určitě.
Luboš se ptá na tvého bráchu, který vlastně následuje tvé kroky a taky je ve mládeži Sparty. Tak myslíš si, že by mohl za pár let třeba být taky v A-týmu? Tak z bráchu je takový složitý, jako on už tam byl na Spartě, zkoušel to, ale abych řekl pravdu, tak zatím ho to moc nechytlo, tak doufám, že teďka na podzim tam půjde a zkusí to znovu, no, tak uvidíme. To je jenom na něm, jestli ho to bude bavit, jestli do toho dá všechno, ale tak určitě bych mu přál, aby se prosadil a aby hrál tady taky jednou. Igor se tě ptá, jestli máš ještě nějaký jiný oblíbený sport kromě fotbalu. Tak rád hraju tenis, to je asi druhý nejoblíbenější sport po fotbale. A squash, tenis, tyhle ty věci, to mě baví. A další zajímavou otázku poslala Ludmila, která se tě ptá, jestli třídíš odpad. To bych se přiznal, tak odpad netřídím. A Fanda se ptá, jestli spíš se ti líbí výkony nebo fotbal, který předvádí Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi. Tak tady tu otázku řešíme dost často s klukama z kabiny, ať už tady, nebo s klukama z Bčka, třeba s Romanem Polovem se o tomhle dost často hádám. Já si stojím za tím, že Messi je nejlepší fotbalista na světě, i když jako samozřejmě jsou to výborní fotbalisti. Poli třeba říká, že Ronaldo je víc komplexnější, že má všechno, střelu, hlavičku, rychlost, výskok. To je sice pravda, ale to, co předvádíme si v jednotlivých zápasech, to je neuvěřitelný. Samozřejmě je to i jako je důležité, že má takovej tým kolem sebe, ať je to Xavi, Iniesta a ostatní hráči Barcelony, kteří jsou výborní a pomáhají mu v těchto výkonech, ale já si myslím, že Messi je ještě o kousek vejš než Ronaldo, ale samozřejmě oba jsou výborní. Dalibor se ptá, jestli posloucháš písničky Dalibora Jandy. to moc neposlouchám, tyhle písničky. A Filip se ptá, kdo byl podle tebe nejlepším hráčem toho mistrovství Evropy v Rumunsku, kromě hráčů České republiky? Já si myslím, že to byl ten Španěl, ta 17, pravý záložník. Teď si nespomenu, jak se jmenuje, ale to byl úžasný hráč. Byl o 2 roky mladší a to, co tam předváděl, to klobouk dolů. A kdo myslí, že z tvých spoluhráčů v reprezentaci má největší šanci se prosadit v dospělém fotbale? Tak já si myslím, že tam má spoustu hráčů se prosadit v dospělém fotbale, ale tak teď má výborně našlápnout třeba Tomáš Přikryl, Jakub Rabec, nebo já si myslím, že jako víceméně všichni opravdu, všichni tam byli výborní fotbalisti a myslím si, že všichni mají na to, ale asi bych vyzvedl Přikryla, Kalase a Brábu. A poslední otázka přišla od Tomáše, ptá se, jak se ti hrálo pod Jardou Hřebíkem. A pak ještě se ptá, jestli vám vlastně pomohlo, že většina těch kluků třeba ze zálohy tak byly ze Sparty, jestli už jste byli jako víc sehraný a jestli vám to může pomoct i teďko v druhé lize tady ve Spartě. Tak pod trenérem Hřebíkem se mi hrálo dobře, já s ním nemám žádný problém, jako určitě to výborný trenér. A co se týče té druhé otázky, určitě to bylo důležité, že jsme spolu hráli tady ve Spartě. My už jsme spolu hráli vlastně od A žáků. Ta záloha, která tam byla, tak jsme hráli od A žáků Káďa, já, Jány a Poli, Brába ještě a Skaly se známe od A žáků, takže vlastně 6 lidí, kteří nastupovali v reprezentaci, se známe od A žáků a to bylo opravdu důležité, protože si myslím, že jsme věděli, co od druhého čekat a takže nám to, si myslím, pomohlo.